Zdravíme vás, Alicí ze Žimrovic. Slyšíte to poprvé? Třeba to nebude naposledy. Možná se zde totiž nachází váš nový byt. Žimrovice leží v Moravskoslezském kraji, v okrese Opava, a pokud hledáte klid, hezkou přírodu a bydlení se zahradou, určitě se dívejte dál. Naše nemovitost, ač už to tak dneska nevypadá, je bývalý mlýn. Ahoj, Alice. No tak prosím, tak jsme tady, jo. No ale to vypadá dobře. Krása. No teda. Takže počkej, tohle je bývalý mlýn, je to tak? Ano, přesně tak. A já jsem si to totiž zjistila, víš. První zmínka o něm je z roku 1574. Dobrý. No a jako zaostalej, neprosperující mlýn ho koupil v roce 1911 Karl Weizin. To vím taky. A předělal to na byty pro své zaměstnance papírny, která funguje do dneška. Přesně tak. No ale nečekej žádný starý bydlení. Je ten krásný zrekonstruovaný byt 3+1. Tak jdeme na něj. Pojď. Teda, tak počkej, to je po rekonstrukci. Ano. Ty jsi mi teda říkal, že jako to není žádný starý byt, ale tohle je teda pecka. A co bys chtěla vidět jako první? Kuchyň. Tak pojď. To je jasný, já ráda vařím, tak jdeme? Ano. A kam teď? A doprava. Doprava, děkuju. No teda. No ale ta vypadá teda moc pěkně. Takže počkej, tady je všechno v té kuchyni, jak vidím. Počkej, to já musím všechno prozkoumat. Sklokeramická deska, trouba, dřez a plno úložního prostoru, jídelní stůl. Já myslím, že to je pro ženu ideál? Jasně, no tak dostačuje to, že jo, je to prostě. A není malá, já jsem si myslela, že jako působila menší a není vůbec malá. A mně se hrozně líbí ty klenby, jsou krásné. Původní. Tak půjdeme do dětského pokoje. Jdeme do dětského pokoje. A ten je? Ten je vlevo. Tady, tady. No to je ale moc pěkný pokoj. A koukni na ty trámy. Ty jsou krásné. Ty jsou původní? Ano. Vypadá nádherně. A snížený stropy? Přesně tak, ať se lépe vytápí. No jasně, takže úspora tepla? Tak. No jasně. A velikost? Podle mýho i pro dvě děti úplně v pohodě. Určitě. Dostatek světla zvenku, krásný. Tak ty se pijáme na ložnici. Slon je krásný. Ložnice teda ale nádherná a světlá. Alice, podívej, tady jsou zase ty trámy. Tady jsou zase ty trámy. A víš, co se mi tady líbí, že tady jsou dvě okna. Ano. Tady je strašně světlé, je to krásný teda. To je moc hezký prostor, to se mi líbí. Jo, a na ložnici dostačující, teď nepotřebuješ jako tancovat, že jo? No jasně, je tady taková pozitivní energie. Je to moc pěkný. A výhled tady z té strany, co jsem teda jako nakoukla, jo? Tak je krásný do těch zahrádek, to je hezký. Hlavně tím, že je to byt takhle přízemní, tak se mi strašně líbí, že máš možnost jít ven rovnou. Víc bytu a sedět se tady prostě na židli a čumět. Přesně tak, na zahrádku, ta je k tomu bytu taky. To mu ještě zahrádka? Ano. No, tak to já chci pak vidět. Tak jdeme do obýváku ještě, pojď. Jo, jdeme. Obývací pokoj. Poslední místnost v bytě. Nádherná místnost. Všechno se sem vejde. Sedačka, křesla, stolek, televize. Všechno. A předzahrádka. Ano, ta patří k bytu. Jdeme se na ní podívat. Ta je teda ale úžasná. A kdyby si moc chtěla, tak si přímo tady můžeš probourat vchod na zahradu. Tak já začínám bourat, protože mě by se to strašně líbilo. To mít praktický. Spojený, víš, je to praktický. Honzo, pěkná, zrekonstruovaná moderní koupelna. A všechno se tady vešlo. Ano, všechno, co potřebuješ. A víš, co se mi nejvíc líbí? Ano. Ta pračka. Stav ideál. To je prostě úžasné, jak je maličká, víš, jak se tam přesně vešla. Hezký, za mě jedna. Tak teď se půjdeme podívat na okolí. OK. Thank you.
Mě zajímá občanská vybavenost. Je tady škola, školka a na střední školu se jezdí do Opavy. Jak je to daleko do Opavy? Autem? 15 minut autem, 20 autobusem. Tak to je značka ideál. Přesně tak. To je úžasný. A teď mi řekni, kde se nacházíme. Teď se nacházíme na zámku Hradec nad Moravicí. To je to tady nádherné. Líbí se ti tady? Jako upřímně, kdybych to neměla tak daleko, tak sem s dětma zajedu třeba dvakrát do roka se podívat. Je to tady překrásné. Super, tak se ještě půjdeme podívat na výhled. Jdeme. Honzo, já udělám takový menší výčet toho, co tady je. Krásný okolí, procházky, sportovní vyžití, cyklostezky, škola, školka, krásný byt. Co ještě? Kajaky například. Kajaky? V podstatě je tady všechno k zapůjčení. Krásný zámek. Ano. To je asi všechno. Přátelé, mějte se krásně. Mějte se, pa.